kategorie 4. Adam Staněk a jeho Tantra 815, startovní číslo 421. Je to 12 tun. 12 tun se sklonem 45 stupňů. 45 stupňů znamená pro nás 100% stoupání. Teď jste měli možnost vidět ten jeden z těch nejtěžších autáků v akci. Startovní posádka číslo 401 za volantem Adam Staněk se snažil vydrápat tady do toho